My diskutujeme o těch konkrétních sazbách, samozřejmě, protože není možné diskutovat jednu sazbu u DPH, aniž bychom se přitom hovořilo o přímých sazbách. To znamená, zcela jistě se o sazbách přímých daní. Zcela jistě se vrátíme k tomu, co vláda zrušila, vrátíme se k jednotnému inkasnímu místu, ke sjednocení základu o odvodu s daní ze zdravotního sociálního pojištění. Naší prioritou bude snížení sociálního pojištění jako snížení nákladů práce, to znamená zjednodušení a snížení přímých odvodů, snížení celkové míry přerozdělování. V případě DPH nás čeká diskuze, zda sazba 1 nebo 2, spíše asi 2, ale určitě nižší než tuto chvíli. Konkrétní sazby samozřejmě si necháváme na diskuzi o programu. A to jsem ještě vynechal diskuzi o majetkových daních. Jenom vás všechny moc prosím, vždycky, když je ve hře nějaká sazba daně, tak jako já vím, že je to jednoduché ptát se jenom na tu jednu sazbu. Ale máme daně přímé, nepřímé a majetkové. A je strašně jednoduché a populistické pohnout jednou sazbou a nevšímat si těch ostatních. Tady je, to je bohužel také finanční politika této vlády, že ona si neřekla priority. Ona si neřekla priority, které musí začít tím, chci takovouhle míru přerozdělování. Tady říkáme, my chceme nižší míru přerozdělování, než je ta současná. A tou další prioritou je, jestli chci větší daňovou zátěží zatížit odvody, které trestají úspěch, výkon, tvořivost a kvalifikaci, což jsou odvody navázané na pracovní místo, tak ty my chceme zatížit co nejméně, i za tu cenu, že by byla o něco více zatížena spotřeba. Ale musíte to říkat najednou. Když se diskutuje jenom jedna sazba, tak o vašich prioritách daňové politiky to neříká vůbec nic.